Tak ahoj, já bych vám dneska rád pověděl krátký takový příběh o Vánocích, řekněme o vánočních dárcích, který jsem koupil. Něco jsem, řekněme, jakoby trošku pokazil omylem a něco bylo prostě vtipný jako v té dané situaci, jo. Jednoduše bych začal tím, že jsem, nevím, třeba 8 jako dárku kupoval na objednávku, že jo, s tím pádem něco ti přivezlo prostě třeba PPLko, a něco jsem si teda vyzvedával nedaleko tady od baráku, prostě v jedné zásilkovně. No, říká se tomu u Gábiny, možná to budu zmiňovat jenom, abyste jako věděli, jo. Je to hodná v pohodě prostě Vietnamka, která jako se jakoby jmenuje Gábina. No nic, to je jedno. A tak nějaký balíčky ti teda přijdou jako prostě přes PPL, to bylo naprosto v pořádku, jako jo. A některý jsem teda dal na tu zásilkovnu. No a když jsem tam teda šel, tak jako mám teda 2 kódy jako na 2 zásilky, no ale neměl jsem u sebe takovou hotovost, jo, já jsem to nechtěl jako na kartu v tuhle chvíli a chtěl jsem to prostě zaplatit jako ručně. No ale neuvědomil jsem si, že to bude jako tolik, mě to v té zprávě jako psali, a to jsem si říkal, jak to mám, prostě tolik peněz. A ty druhý to už jsem si nevšiml, jo, že tam bylo taky, takže ten mi to jako, Vietnamec mi to jako prostě sečet dohromady. No a teď ti řekne cenu, já teď už nevím jako kolik to bylo, třeba 2,5 tisíce ti řekne. A říkám, aha, říkám, no to tolik nemám u sebe hotovosti, viď, a říkám, promiňte, to jsem se blbě podíval. Říkám, tak já si proto rychle jako doběhnu pro ty peníze a přijdu. No a teď on už se chtěl zahrát, je prej, no tak dobrý, no ale a tak rychle. Protože on už si to tam nějak tím telefonem naskenoval, odpípnul, víš co, nějaký ty kódy, jo, prostě. A už to tam nějak asi jako potvrdil, že jako možná přijal peníze, nebo nevím, jo, pravděpodobně. Proto jako říkal, jako rychle, říkám, no výborně, no tak jo, no, tak s tím jsem nepočítal. No tak já rychle letím na poštu, pač ta byla o trošku blíž, a říkám, no tak jako než bych to doma našel, prostě. No tak dobrý, tak jdu na poštu a říkám, že jako potřebuji vybrat prostě peníze jako na vánoční dárky a to, no tak paní moc hodná samozřejmě, to tak jako říkala v pořádku, tak jako to, veď, tak jako přeložím kartu, teď já tam na kartu a říkám, říkám, no to bude chtít pět, no tohle jo, to bude chtít pět. Já říkám, no výborně, no. Tak to tam nacpakám, tak já teď jako zamítnu to, říkám, no skvělý, krásný, ty. Říkám, no tak jako zkusíme druhý pokus, bo jsem to zapomněl, viď. Jsem to dlouho nepoužíval, protože ona úplně v pořádku, nic se neděje, zkusíme to znova, vy. A říkám, no doufám, že si to zablokuju, prej ne, to byste musel několikrát splíst. No tak na podruhý už dobrý, tak mě dala peníze v pořádku, viď, tak běžně zpátky k Gábině. No říkám, tam byl ten její frajer zase. Říkám, no tak už jsem tady. Říkám, tak už mám ty peníze, tak já vám to zaplatím. Ne. No a tak vydal takový 2 velký krabice, ne, říkám, co tam balili, tam balili televizi, ne, říkám, to není možný, já objednám, mám takový malý, jako prostě řekněme, já nevím, dárkový sad, jo. Takže oni prostě krabice jako televize, a říkám, tak já co já s tím budu dělat. No teď on to nese, prý pobereš 1 nebo 2, a říkám, no já si radši jako vezmu 1. A říkám, no já se ještě vrátím, to nevadí, já to mám naštěstí asi 300 metrů, takže jako prostě dobrý, ne? No, takže já jdu s tím domů, a to byla jako tak těžký krabice a já kdybych si otěžkal tu druhou, tak bych to unesl samozřejmě. Tam nešlo o to jako to uníst, to je v pohodě. Ale je o to, jak to bylo prostě, víš, jako mohutný, neforemný, prostě velká krabice, blázni do toho. No nic a tak tam jdu a říkám, no tak já si vemu tu druhou. A teď on si tam ještě říkal, chvíli počkej, ale dobrý, protože on měl u pokladny prostě nějaký další zásilky, asi mu jako zrovna přivezli, viď. No tak to tam jako teda, to říkám, jo v pohodě a počkám, jo no máš tady taky balíček a říkám, jako ještě další, jo, říkám, tak ještě prostě na to nemám jako kód a to. Mě to zarazilo, pač já jsem o něčem už nevěděl, víte, jako podle toho, jak jsem si jako to počítal, už prostě něco přišlo, tak říkám, tak už mám všechno, ne. No a on jako, že tam mám, říkám, aha, no dobrý, tak jo, říkám, tak já na vás počkám a to. No a pak tam měl jako vedle kasy už teda odložený ten můj druhý balíček, jako pro který jsem se vracel. No a
A říkám, když to jako prostě dodělal, říkám, no tak já si když tak vemu rovnou ještě ten další, jakoby ten třetí nebo ten druhý, jak říkáte, že mám příště tady. Ne, to tady, já říkám, to tady. Říkám, tady jako zabalený jako v jednom, jo? No, tam máš, no. No, říkám, dobře, super, tak říkám, tak jsme se špatně pochopili, to tak pozdravili, já mám dobrou noc, vždycky bednek ti řekne dobrou noc, no a šel jsem teda domů, říkám, super, paráda. Teď to rozbalím tam jeden balík a říkám, tak to je blázen. On to asi říkám, to není možný. On to asi taky špatně pochopil, protože to byly celkem 2 balíčky, ale dnes jsem to najednou, jsme se špatně pochopili a frajerky pak řekne u pokladny, pak tam přebíral další, že jako tam mám ještě jeden balíček. On myslel ten jeden, ale já myslel, že myslí jako další ještě, protože tam přebíral prostě další, viď. No tak jsme si blbě pochopili a říkám, výborně, no. No nic, dobrý, ale a to ještě tím to nekončí, Viktoky. Já teda začnu rozbalovat, jo, že to prostě zabalím, že jo, samozřejmě každému prostě na ty Vánoce. Teď jsem jako rozbalil jeden balíček, tam teda jako to bohužel bylo poškození, to byla taková, jako to vám můžu říct, to byla svíčka ve skle, hezká, voňavá, veliká svíčka, říkám je, no to je škoda, no tak je to zbyt. No nevím, to bylo asi za 130 korun, tak říkám, no tak já to asi řešit nebudu, jinak bych jim to poslal zpátky jako na reklamaci, ale tím, že se mi svíčky jako líbí, občas je i vyrábím, jo, že si rozpustím vosk a udělám si nějakou formičku papírovou, dám to do toho i klasika, jo, tak říkám, dobrý, hele, mně se to hodí, prostě nechám si to a tak, OK. No nic, rozbaluješ dál. Jako další dobrý, v pohodě, to jsem zabalil, to mám tady normálně, jak ti to ukážu, jak mi věříš. Samozřejmě mi věříš, ale tady jsem si to prostě takhle zabalil, klasika, všechny ty ne. Ještě to musím pak dozdobit tou pentličkou, to je jedno. No ale, ty vado. Rozbalím v té krabice prostě jako další ten. A já jsem objednával. To je moje blbost. Já jsem objednával jako solnou svíčku, nebo takhle jsem chtěl solnou svíčku, klasickou, kde ji mám. Takovouhle prostě solnou svíčku, tam máš čajovku, ono to hoří, že jo, tohleto, teď to pouští nějaký prostě ty zdraví látky a tak dále. No nic. Říkám super, hele. Ještě bych prostě pro někoho měl dárek, tak to objednám, pač tam se mi jedna líbila. Taková jako větší, říkám, hele, ta je super. No nic, dám to do košíku, tohleto, ale za to přiveze, veď já, no, a teď to rozbalím. Co to je? Teď úplně na to koukám, já jsem to měl natočit, ty vado, to by si z toho měla srandu jako větší, jo. No a jako co to je, a teď vytáhneš kabel, teď to úplně zafáčovaný je prostě nějakým jako ten víš co, po nějakou plastovou věcí, že jo, prostě ne. A teď ten kabel tam. A říkám, a co tam dělá ten kabel a teď v tom to žáru. To jsi měl vidět, no, a říkám, já to koukal, což jsi nechápal, ne, já říkám, co tam dělá kabel, ty vodu a žárovka, tak to zapojím, ono to svítí a říkám, co svítí. No, prostě, ty vodu. Pak mi došlo, pak se kouknu na internet na ty objednávky, ne. A tam, jak tam bylo napsaný, tam bylo jako solná lampa, ne. A ježišmarja. No říkám, já jsem vůl jak anděl, no ty vado, no takže objednám lampu místo té ne, svíčky, no to říkám výborně, no tak. Ale ještě si nechápeš, no já taky ne. Ještě si nevšimneš prostě, že tam je jako to značení, prostě ty energetický třídy, ne, ABC a tak dále, viď, a teď tam to Gčko, ne, ty vado. Takže pokud to ani neše energie, prostě říkám, Maria. No nic, ale a prostě jsem si nevšiml tomu a že tam je napsaný prostě lampa, prostě jsem to dal do kožíku, ten to přivez, já říkám dobrý, no. No nic, no tak říkám, ježiš, a říkám, a co s tím, ty vado. No, tak říkám, to je nádhera. Protože ty nechceš prostě jako dávat dárky, aby ti to jakoby v bytě potom prostě, jak to říct, dělalo jako bordel, jo, prostě aby jako to třeba mamka jako neměla
prostě jako další věc, na kterou se bude prášit a kterou třeba jako prostě nebude používat, ne? No, tak se snažím prostě většinou volit už nějaký dárky, které jsou třeba užitkový a tak dále, ale tohle se mi líbilo prostě, že by to mohlo být fajn, no, jako na stůl, viď, a to. No, říkám, dobrý. No, já říkám, no je, no, to je. Na elektriku říkám, lampičku už mají, viď. No, říkám, no tak co s tím, ježišmarja. No, tak jsem vymyslel, že to dám ještě teda jako jinýmu, jako rodinnému příslušníku, říkám, super, no, tak to prostě zabalím a teď ono to mokrý. No, teď já, no jasně, to jsem ti ještě neřekl. Teď já to rozbalu z toho celofánu, nebo co to bylo, viď. A teď ono to úplně mokré, já říkám, tak co ono je, teď ona byla asi jako ještě v silném dole, víš co, došli tam prostě na ní normálně, vzali krompáč, vzali to, pak to zabalej, ne. Tady tam žárovku, víš co, zásuvku, tohle to kabel a tady máš, viď. No tak, ne, z toho dělám srandu, samozřejmě. Bylo to mokrý, protože je to prostě sůl a ta tahá vlhkost, takže to prostě jako vlhlo, že jo, samozřejmě, takže to prostě bylo jako mokrý ještě. No tak já to odtřel, že jo, prostě dal jsem to jako do takového papíru, tak jsem to ještě zabalil do té pěny, nebo co to je, viď, no bublinkový, ano a dobrý, já říkám, tak máme další dárek vyřešený, a jako omylem teda říkám, ježiš, no teď to už nesmím takhle objednat, viď. No takže jako fakt nádhra ty dárky, no. Takže takhle, no a teď už jako už snad není nic, co by mělo přijít takhle. Má přijít ještě jedna zásilka, ale to je naštěstí v pohodě. Ta jako ten dodavatel nebo ten e-shop čeká na toho výrobce. Oni to ještě nevyrobili, jo. No takže to teprve přijde a až to přijde, tak hlavně se modlím, aby to přišlo do Vánoc, abych to mohl prostě využít jako dárek, že? No nic, no takže až to přijde, jak uvidíme. No ale tohle je jako příběhově asi teda jako všechno. Ale byla to teda sranda, to ti povím. Bylo to dobrý. Každopádně, přeju každému krásný Vánoce, hezký prožití vánočních svátků s rodinou, plný radosti, jo, štěstí, chuti k jídlu, cukroví, moc toho nesežerte. A prostě mějte se.